Čau, já jsem Aleš a vítám vás u 12. dílu What's Going On. 12 dílů, to je 12 měsíců, nebo taky 1 rok, co tenhle pořad tvoříme. To už je opravdu dlouhá doba a moc vám všem děkujeme za podporu, kterou nám na tomto pořadu dáváte. A taky jsme rádi, že vás pořád zajímají novinky ohledně týmu X-Status. Teď už ale pojďme na novinky za měsíc červenec, protože mně je v té mikině fakt horko. Většina července byla časem prázdnin pro náš Rocket League tým. Dokázali jsme vyhrát 2 top gaming turnaje a třešničkou na dortu pro nás byla kvalifikace na další reload lanku, která se koná 25. srpna a nabízí prize pool 11 000 korun. I přesto, že jsme se už na mistrovství České a Slovenské republiky kvalifikovali z minulé reload lanky, pořád si můžeme jet pro prize pool. Většinu měsíce jsme tedy trénovali a připravovali se. A že je na co se připravovat. Prvně jsou tu Gfinity turnaje, které odnedávna nabízí prize pool okolo 500 euro. Naší prioritou je také kvalifikace na RLRS, na kterou se velmi pečlivě připravujeme. Nedávno byla oznámena 6. sezóna RLCS, kde se prize pool zdvojnásobil. Z 500 000 na 1 milion euro. A to už jsou CSkařské čísla. Pokud jste dodnes nesledovali RLCS, tak velmi silně doporučujeme to změnit, protože poslední sezóna byla neuvěřitelná. Především grand finále mezi NRG a Dignitas. Změna sem, změna tam. V minulém díle What's Going On jsme si povídali o naší nové sestavě. Well, hádejte co? Máme zase novou sestavu. Stará sestava se nedokázala znova postavit na nohy poté, co Random přestoupil do eSuby a Piok zamířil do Británie. Každopádně teď už zase k té nové. Na topu uvidíme známé jméno Vondro, v jungli Dipper, na midlane se postaví Scott a dvojici AD Carry a support tvoří Mouse a Domek. Trénovat tuto pětku nám bude velmi známá tvář, Zizou, který má s organizací X-Status již nějakou historii. Dovedl nás například do finále mistrovství České republiky a pomohl nám vzít si zlato na 4Games. Pod jeho vedením jsme se taky účastnili v uzavřené kvalifikaci do Challenger Series. Naše nová sestava se účastní například Hitpoint ligy, kde se tuto sezónu opět hraje o místo v European Regional League. Jako v sezóně minulé. Sérii s číslovkou 1 jsme hráli proti celku Majestic Lions, kde jsme si ukořistili první hru pro sebe. Poté ale nastal tvrdý náraz a Majestic Lions si nazpátek vzali zbylé 2 hry a tím pádem vyhráli 2-1. Nemusí nás ale nic moc trápit, jsme jediný tým, který proti nim zatím dokázal vyhrát hru, a to Majestic Lions odehráli už 4 série. Bohužel se nám nedařilo ani proti eSubě, které jsme, i přes kladený odpor z naší strany, nedokázali porazit. Série skončila 2-1 pro modrou krev a díky tomu momentálně zůstáváme na 3. pozici. Taky jsme odehráli MČR Sklizeň, což je turnaj, který vás dále posune na mistrovství České a Slovenské republiky v Brně. Tam se kromě nás nacházely týmy jako Inside Games, Eklot, Inae a tak dále. První kolo jsme z části kvůli technickým problémům bohužel prohráli proti E-Rivals 2-0. Díky bohu v turnaji se nacházel i Losers Bracket. Postupně jsme se dostali až do grand finále a samotné E-Rivals jsme porazili až v semifinále Losers Bracketu. V grand finále už na nás ale čekal celek Inside Games, který vypadá velmi silně. Přece jen porazil eSubu 2-0 a Memes na sebe rozhodně nenechali dlouho čekat. Inside Games navíc získali hru k dobru a to díky tomu, že postoupili do grand finále z Winners Bracketu. Ať už jsme se snažili, jak jen to šlo, top 2 bylo naše maximum. Inside Games nás během 30 minut přejelo, my jsme si dokázali vzít pouze 1 věž. Jak už určitě víte, na začátku července jsme dali s bohem naší Counter-Strike sestavě. Byl leden 2016, když Ketubor přišel s nápadem vybudovat sestavu pod vlajkami X-Status. Naší organizací během roku prošly jména jako Barbie, Oko nebo Caparzo. Jádrem sestavy byl Frozen, Queston, Devil a Ketubor. Později se k nám přidala dvojice Zetko a Monty, která vytvořila spolu s naší nerozlučnou trojicí sestavu, kterou si všichni pamatujeme nejlépe. Tohle byl taky moment, kdy se začaly ukazovat první úspěchy v evropské scéně, zejména výhra online turnajů jako například Binary Dragons Cup 3 a 4. Postupem času si nás začala všímat Alza,
která nás vzala na nejdivočejší jízdu v historii X-Status. Začátkem dubna 2017 jsme se stali prvním československým profesionálním týmem v historii. V této fázi našeho týmu se nejvíce projevil náš potenciál. Vyrazili jsme do Dánska, Rumunska, Ameriky nebo Maďarska a všude jsme nalezli úspěch. Ať už to bylo CBE, kde jsme v grand finále porazili Trikt a vyhráli naši první mezinárodní LAN akci, nebo Minor, kam jsme se kvalifikovali po nervy drásající uzavřené kvalifikaci, přes ESEA Mountain Dew League finále, kde jsme si zabojovali o postup do nejprestižnější CSGO ligy na světě proti elitním evropským týmům, až po V4 Future Sports, kde jsme se ocitli na obrovské stage o obrovské peníze. Bohužel, s Alzou jsme se rozhodli pro následující rok nepokračovat a nepodařilo se nám zajistit finance na další rok fungování. Klukům chceme srdečně popřát to nejlepší do budoucna. Za tuhle skvělou zkušenost jim velmi děkujeme a doufáme, že se naše cesty v budoucnu ještě někdy střetnou. A tohle už jsou všechny novinky za měsíc červenec. Ještě jednou vám děkuju za podporu, kterou od vás dostáváme, za celý rok, co tenhle pořad tvoříme. A uvidíme se zase za měsíc. Já se jdu sundat mikinu a čau.